Českého poháru je tam aktuálně na páté příčce. Po zavádějícím kole tedy v čele Petra Kozelská, Adéla Šafářová na druhé příčce, Magdalena Sadlecká jako třetí, Martina Urbanová jako čtvrtá. No a holky už mají za sebou zavádějící okruh, který jdou do šesti hlavních kol. Tak je určitě samozřejmě, pokud stojíte kolem tratě, povzbuďte. Nevědomých Omega, Sučková na druhém místě, Švihalková jako třetí. Když takže elitní ženy už jsou na trati, ty jedou 6 kol. Tady máme Janu Čečinkarovou. Jana se také drží statečně. Vidíte, že to ženské závodění je opravdu tak trošku nevyzpytatelné, že se nám to mění každý závod. To první kolo, včetně toho zaváděcího okruhu, závod tady zrekapitulujeme pořadí, Jitka Škarnicová v čele, za ní se ztrátou 6,4 sezentující, Martina Urbanová je 12. Piotrovská z Polska je 59 seřin, za vedoucí Jitku Škarnicovou, Karolina Čierluk, další Polka, jako 14. Ale měla tam potíže s řetězem, nemohla ho nahodit na ten správný pastorek. A trošku se s tím prala. Tak máme tu taky juniorky, Jana Tesařová, Lucie Trupová a Agněška Špočinská. Protože avizoval jsem, že tady bude spousta Poláků. Samozřejmě maďarská reprezentace dorazila. Občas zavodíme i o nějakého německého borkovskou závodnici. Tak bohužel smutná zpráva. Mezi kadetkami vede Zuzana Šafářová, potom pátá, Adéla Holubová šestá, Anna Zemánková sedmá. Kolárského. Čečinská. No ale Maďarka Vašová...